Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, je pro mě potěšením přivítat vás na zámku Karlova Koruna a přijmout z vašich úst manželský slib. Rozhodli jste se žít společně. Dospěli jste poznání, že chcete mít vedle sebe někoho, s kým byste si důvěrně pohovořili a komu byste sdělovali své životní plány a tužby. Dnes prožíváte velmi významný okamžik, který se nesmazatelně zapíše do vašich myslí a srdcí. Od této chvíle se spolu budete radovat, soužit, plakat, smát se, starat se i veselit. Všechny ty pocity přináší život a nastavuje je manželské zkoušce. A v takových okamžicích poznáte sílu opravdové lásky. Láska je velkým darem člověku. Říká se, že mu pomáhá hory přenášet a řeky obracet. Váš hluboký a vřelý cit, založený na vzájemné úctě a porozumění, je zárukou, že si poradíte s nesnázemi, které život přináší. Buďte k sobě shovívaví, vzájemně se podporujte, jeden druhému pomáhejte, nedostatky odstraňujte, v dobré shodě a s úsměvem. Je pravý neznámý verše Tepec, zapište si do svých srdcí a diáře, že úsměv a smích jsou drahokamy lidské tváře. Život ovšem nejsou jen radostné dny plné úsměvů a manželství se tak trochu podobá stavebnici, od které jste ztratili návod. Čeká vás nelehký úkol, vybudovat vlastní domov, harmonický celek. A není pochyby, že i v tom domově přijde další rozšíření vaší rodiny a že vaše vzájemné pouto bude umocněno založení rozšíření. Vítejte smysl manželství a děti jsou naší budoucností. Na vás pak bude záležet, jak si povedete, abyste se od svých dětí dočkali samých radostí. Až vám dnes rodiče budou blahopřát, poděkujte jim za to, co pro vás udělali. Nezapomeňte na ty, kteří vám dali život a postavili se vaši budoucnost. Mějte je stále v úctě, čerpejte z jejich zkušeností. Na závěr dovolte mou vlastní definici toho nejkrásnějšího slova na světě, láska. Láska je stav mysli, který mi dává odpověď, že přes všechny kotrmelce života už vím, s kým chci zestárnout. A já vám ze srdce přeji, ať si jednou za 10, 15 let dokážete říct: ano, lásko, už tě dobře znám, s tebou chci zestárnout. Vážení snoubenci, dnešním dnem se před vámi otevírá nová kapitola vašeho života. Berte život jako rostoucí strom a lásku jako letokruhy v něm. A já vám ze srdce přeji, ať s tím letokruhy roste vaše velké lidské štěstí. Ano. No. Jmenuji se Kuba Novák, jsem brácha ženicha. Když mě Tomáš poprosil, abych tady na jeho svatbě pronesl proslov, tak jsem byl překvapen, spíš až zděšen. Nejdřív samozřejmě musím pochválit nevěstu, mi to hrozně slušelo a brácha si skvěle vybral podle mě. Jsem rád, že jsem mohl být teda ženichův svědek. Zajistil jsem, aby přišel střízlivý a prstínky nezapomněl. Již od malička jsme s Tomášem vyváděli různé věci. Nejčastěji jsme se prali, několikrát vyhodil z okna s peřinami. Bojte, vníme v přízemí, takže v pohodě.
I když jsem samozřejmě lepší, tak musím uznat, že jo, ale nepřekonám v okamžiku zavření manželství. Když od malička měl rád můj motoru, volant mu zůstal dodnes a světě div se nikoho nepřejel. Podle většiny lidí je recept na manželství, nešťastné manželství složen ze tří ingrediencí, takže ty to máš. Vymez doma základní pravidla, kde u vás šéfem, a pak dělej všechno, co ti kristinka řekne. Nikdy se neboj, že by tě opustila, protože nezahodí celý trénink, který do tebe investovalo. Přeji vám, aby vaše láska byla skvělá, moderní, a že přežijete vše, co vám život přinese. Proto bych teď poprosil všechny, abychom postali a přepili na skutečnou manželství.